Dobrý den. Vybrali jste si overlock od firmy Gritzner 788. A teď jste pravděpodobně velmi zvědaví, co všechno se svou skvělou novou mašinou dokážete. Jsem Manus Curlis a v podstatě 20 let se zabývám jen málem ničím jiným než overlocky a coverlocky. Pořádám kurzy po celé zemi mezi Hamburkem a Curychem a už několik let existují také videa Curlis. Zvláštností videí Curlis je, že samozřejmě ve videích zpracovávám všechny otázky a témata, která se objevují na kurzech. Že všechno vidíte úplně přesně, jako byste stáli vedle mě na skutečném kurzu a neodbočujeme, když je to složité, ale naopak se na to ještě víc zaměřujeme, protože přesně ty věci, které se nám stávají tady při natáčení nebo samozřejmě i při soukromém šití, se vám samozřejmě stávají i doma. Provedu vás celým vaším strojem, to znamená podíváme se, jak ho přesně navléknout a přenavléknout. Podíváme se na téma jehel a nití. Podíváme se na to, jaké švy můžete dělat a začneme s dodaným příslušenstvím. Ve vaší krabici jste mimo jiné našli návod k obsluze. Tento návod k obsluze je důležitý, protože v něm vždy rychle najdete vše, co potřebujete vědět a můžete si to jednoduše vyhledat. I když jedete na šicí setkání nebo k přítelkyni, jednoduše si návod k obsluze přibalte, pak si můžete být jisti, že každou maličkost určitě vyřešíte a nastavíte. Dále máte v příslušenství pinzetu, která vám pomůže, zejména při navlékání. Máte tento malý imbusový klíč, který potřebujete k vkládání a vyjímání jehel. Dále máte šroubovák, který potřebujete k uvolnění stehové desky, pokud pod ní chcete čistit. Máte štěteček k vyčištění všeho, ale je také užitečný při vkládání jehel. Tento malý konvertor, který byl v plastovém obalu, potřebujete vždy, když chcete šít steh bez horního smyčkovače, na přin pro dvounitné švy. Dále máte strojní olej pro šicí stroje a overlocky je obzvláště řídký, trochu tenčí. A ten teče přesně tam, kam má, používejte tedy prosím opravdu jen ten a žádný jiný olej. Dále zde máte tyto zarážky na cívky nití, které vždy nasadíte na své cívky, když jsou příliš lehké a hrozí, že během šití vyskočí nahoru. Máte zde odpadní koš, který nacvaknete dopředu na svůj stroj, aby do něj mohly padat veškeré odřezky a zbytky. Síťky na cívky nití, ty potřebujete vždy, když je vaše kóna možná už trochu prázdnější nebo trochu volně navinutá. Ty slouží k tomu, aby držely nit na kóně, aby nespadla a nezachytila se ze spodu na vaší kóně. Dále zde máme spojený napájecí kabel a váš nožní pedál. Kryt, ochrana proti prachu, který můžete svůj stroj chránit před prachem, když ho nepoužíváte. A pak byly také součástí vašeho stroje 5 malých patek. Toto je patka pro slepý steh. Vedle ní patka na flitry, patka na gůmu, patka na korálky a úplně na kraji patka na řasení. Kromě toho byl k vašemu stroji v příslušenství přiložen malý balíček jehel a otázkou jehel začneme hned jako první. Při dodání jsou ve vašem stroji nasazeny jehly na tkaniny. To znamená, že pokud váš první projekt tvoří tkanina, pak můžete jehly jednoduše nechat a mohli byste v podstatě hned začít šít. Pokud ale váš první projekt tvoří pletenina, musíte změnit stehy. Musíte změnit jehly. Proč byste měli měnit jehly? Protože když šijete úplety jehlami na tkané látky, budete mít malé dírky v místech vpichu. A postupem času, nejpozději po prvním nebo druhém praní, jsou tyto dírky velmi zřetelné. Rozdíl mezi jehlami na tkaniny a jehlami na pleteniny spočívá ve špičce. Špička jehel na tkaniny je ostrá, špička jehel na pleteniny je mírně zaoblená, jako při pletení se tam stehy jednoduše odsunou. To znamená, že do svého stroje můžete nasadit jehly, které používáte i na svém šicím stroji, protože jehly, které jsou nyní uvnitř, jsou univerzální jehly. Pokud chcete šít tenké hedvábí nebo batist či organzu, mohli byste ve svém stroji použít také jehly Microtex. Ale vždy, když používáte pleteninu, musíte nasadit buď dodané jehly HA nebo jehly Jersey či Super Stretch. Jaký je rozdíl mezi jehlami H a jehlami na Jersey? Jehly H mají jednoduše o něco větší očko a jsou tak o malinko snazší na navlékání.
Kromě toho musíš, ať už pracuješ na jakémkoliv projektu, vždy dbát na to, abys použila správnou sílu jehly, protože i nesprávná síla jehly ti může zničit šéf, stejně jako nesprávný typ jehly. Pokud máš v stroji pro projekt nesprávný typ jehly a nesprávnou sílu jehly, můžeš stroj ovládat sebevíc skvěle, ale čistý šéf nezískáš. Proto dbej na typ a dbej na sílu. Čím větší je číslo, tím silnější je jehla. To znamená, že jehla 70 je výrazně tenčí než jehla 90. Jako úplně poslední k jehlám ještě krátce řečeno, pokud používáš velmi tenké jehly, například A70 Microtex pro organzu, pak se doporučuje šít na stroji opravdu pomalu, protože stroj velmi rychle rachotí a když ješ hodně rychle jehly, tak trochu létají sem a tam a riziko, že se ti jehla zlomí, je prostě velmi vysoké. Nyní hned vyměníme jehly, než navlékneme z použitých jehel na tkaniny na dodané jehly H80. Než to ale uděláme, podíváme se nejprve, k čemu přesně všechny ty knoflíky a páčky na tvém stroji vlastně jsou. Začneme s věcmi, které máš zde vlevo na svém stroji. Zde vzadu je tvůj diferenciál. Jako diferenciál se neoznačuje malý náhradní díl nebo něco, co mechanik může namontovat a demontovat, ale jako diferenciál se označuje možnost nechat běžet tvůj přední podavač a tvůj zadní podavač různými rychlostmi. Diferencovaně. Pokud je tvůj diferenciál nastaven na jedničku, máš rovnoměrné podávání, to znamená, že stejně rychle, jako je látka vpředu pod patkou podavačem transportována dozadu, stejně rychle je i vzadu podavačem odebírána. Ale někdy se stane, že látka vyjde například zvlněná. Látky, které vyjdou zvlněné, ale nemají být zvlněné, by se, když leží na stole, vlastně rády trochu šrnuly a sploštily. Přesně pro takové situace máš diferenciál. Přejdeš do horní oblasti diferenciálu a čím výše se dostaneš, tím více se tvá látka šrnuje. To znamená, že vlnění je mezi patkou a podavačem potlačeno a tvá látka vyjde vzadu zcela hladká. Čím dále zde jdeš do horní oblasti, tím silněji se tvá látka šrnuje. A z toho už vyplývá, že na diferenciálu 2 můžeš skvěle řasit. Přesně opačný případ nastane, když jdeš do spodní oblasti diferenciálu. Někdy se šijí tyto velmi tenké látky, hedvábí, organza a batist a ty vyjdou ze stroje a vidíš je tak ležet a chtěl bys je vlastně trochu natáhnout, protože se trochu zkroutily. K tomu použiješ diferenciál ve spodní oblasti. Ve spodní oblasti se tvá látka trochu vytahuje dozadu ze stroje, je tak říkajíc už pod strojem napínána a výsledek, který pak nakonec vyjde vzadu, je opravdu nádherně hladký. Tímto reguluješ délku svého stehu. Jako základní pravidlo si můžeš zapamatovat, čím hrubší je tvá látka, tím delší může být tvůj steh a čím jemnější je tvá látka, tím kratší může být tvůj steh. Hedvábí by se přece nešilo s délkou stehu 4 a džínovina by se nešila s délkou stehu 1. Zde vidíš jeden příklad s velmi krátkou délkou stehu a zde máš příklad s velmi dlouhou délkou stehu. Tímto páčkou zapínáš nebo vypínáš svůj nůž. Zde je zapnutý, leží v jedné rovině se stehovou deskou a tak říkajíc se nepoužívá. Když ho vypneš, nespadne hned dolů, ale musíš ho prstem stlačit dolů. Když ho znovu zapneš, automaticky se zvedne při dalším stehu, který šiješ. Existuje jen velmi málo situací, kdyby se měl nůž sklopit pryč. Nebezpečí, když šiješ bez nože, je vždy v tom, že si kousek látky položil přes okraj nože za něj. A čím dále tvá možná tlustá látka překrývá nůž přes okraj nože, přes skutečný řezní okraj, tím větší je riziko, že se ti zlomí chapače, protože podávání nitě je jednoduše dimenzováno na to, aby kolem tvého řezného okraje vytvořilo čistý šev.
pokud teď se všemi tlustými látkami zajdeš příliš daleko doprava, je skutečně riziko, že se ti chapače poškodí. Zde vpředu máš kolečko pro šířku stehu. Kolečkem pro šířku stehu reguluješ vzdálenost hrany řezacího nože od nasazených jehel. Zkusím otočit zprava doleva a zleva doprava a uvidíš, jak se tvůj nůž pohybuje k jehlám a od jehel. I zde bych jako základní pravidlo doporučila, čím hrubší látka, tím širší může být tvůj steh. A čím jemnější látka, tím užší může být tvůj steh. Zde vidíš příklad s úzkým švem a zde příklad se širokým švem. Celkově šrnuto by to znamenalo, že můžeš na předžínovinu šít širokým stehem a dlouhým stehem. Zatímco hedvábí nebo organzu šiješ úzkým stehem a hustším stehem. Podíváme-li se nyní o kousek výše na stejnou stranu stroje, máme zde zvedač patky, kterým patku zvedáš a spouštíš. A zde vzadu máme malé tlačítko a když je patka nahoře, můžeš na tlačítko stisknout a patka pak spadne dolů. Je perfektní způsob, jak patku sundat. Já osobně všechny své stroje navlékám nejraději vždy se sundanou patkou, protože pak má člověk u jehel a také kolem nože ten nejlepší výhled. Na proces navlékání a člověk nemusí s nitěmi dělat slalom kolem nože, patky a stehové desky, ale může nitě jednoduše položit stranou, odvést je dozadu a nakonec patku jednoduše zase nasadit. Pokud chceš patku nyní sundat stranou, jednoduše ji stáhneš doleva. Pokud ji chceš zase nasadit, přiložíš ji sem dopředu, položíš ji malým můstkem přesně pod držák patky, spustíš patku dolů a pak zpravidla okamžitě zacvakne. Pokud to neudělá, stiskneš jednou zde vzadu na toto malé tlačítko a pak okamžitě zapadne. A jako poslední máme zde na této straně stroje ještě volné rameno, které můžeš využít, pokud jednoduše nechceš šít dozadu, ale jednoduše zůstat vpředu a jednoduše vždy jen po malých kouscích posouvat dál. Podíváme-li se nyní na pravou stranu stroje, najdeme tam 3 možnosti, kde můžeš ovlivnit chod. Za prvé je to zde tvůj vypínač a za ním tvůj napájecí kabel, resp. tvůj nožní pedál. U stroje Gritzner je třeba dbát na to, že v okamžiku, kdy jej zapneš, by se okamžitě rozjel šít v momentě, kdy šlápneš na nožní pedál. To pro tebe v praxi znamená, že když omylem šlápneš na pedál, jehly se rozjedou, to znamená, stroj začne šít. Proto tip. Vždy, když měníš jehly, vždy, když zde vpředu u jehel něco děláš prsty, pak ti mohu jen doporučit. Vypni stroj, protože se skutečně poměrně rychle stane, že omylem šlápneš na nožní spouštěč. S otevřeným předním krytem stroj Gritzner nemůže začít šít. Zde na boku je totiž zabudován malý bezpečnostní spínač a v okamžiku, kdy je kryt otevřený, nemůžeš nožním pedálem stroj spustit. Kromě toho máš zde na pravé straně tlačítko pro uvolnění napětí nitě. A když začneme hovořit o tlačítku pro uvolnění napětí nitě, pak jsme se vlastně hned krátce dostali k tématu napětí nitě. Napětí nitě totiž funguje tak, že když máš napětí nitě nastavené na 9, pak se tvé napínací talířky velmi silně tisknou k sobě. Vezmi nit, polož ji mezi prsty, silně stiskni, zatáhni zde vpředu, pak si všimneš, že nit lze z prstů vytáhnout jen velmi těžko. Při napětí nitě 0 nejsou talířky zcela otevřené, abys mohl nit vytáhnout, ale stále se lehce dotýkají. U stroje Gritzner nemáš uvolnění napětí nitě, když zvedneš patku nahoru. U stroje Gritzner máš uvolnění napětí nitě teprve tehdy, když zde stiskneš tlačítko pro uvolnění napětí nitě. Teprve pak se tvé napínací talířky zcela rozevřou a nit může při navlékání proklouznout mezi nimi, nebo lze nit při vyvlékání jednoduše vytáhnout. To znamená, že své nitě můžeš nejsnadněji ručně pohybovat, když zde stiskneš toto tlačítko. Kromě toho máš na pravé straně samozřejmě také ruční kolo, které se k tobě otáčí, když stroj běží. Podívejme se nyní, co všechno vlastně najdeš uvnitř stroje. Máme 2 pevně připevněné chapače. Jeden je horní chapač, to je tento zde. V
průběhu šití je horní chapač buď nad stehovou deskou, nebo vedle ní, ale nikdy není pod ní. Toto zde je tvůj spodní chapač. Spodní chapač je v průběhu švu buď pod stehovou deskou, nebo vedle ní, ale nikdy není nad ní. Proč je přesně tohle důležité vědět? Někdy v průběhu vašeho šicího života, pravděpodobně spíše dříve než později, se dostanete do situace, kdy budete muset jednotlivé nitě dodatečně regulovat. A pak je velmi důležité, abyste přesně věděli, která nit ve vašem švu odkud pochází. Je to nit chapače, je to jehelní nit a pokud je to chapač, je to horní nebo spodní chapač. Pokud ale víte, že váš horní chapač je vždy nahoře a váš spodní chapač je vždy dole a podíváte se na své jehly. Vaše jehly jdou do látky, jsou obtočeny horním a spodním chapačem, zase se zvednou. Podavač transportuje vaši látku dozadu a jehly se znovu zapíchnou. To znamená, že vaše jehelní nitě leží vždy nahoře. A protože jsme se právě podívali a horní chapač je vždy nahoře nebo vedle stehové desky, podíváme se teď tady na šéf a pak přesně uvidíme, že na rozdíl od této strany máme na straně 2 jehelní nitě, takže to musí být vaše horní strana. Pokud teď díky jehelním nitím víme, co je vaše horní strana, pak je samozřejmě zcela logické, že tohle je váš horní chapač a to druhé váš spodní chapač. Pokud šijete jen jednou jehlou, můžete si to zapamatovat i jinak. Váš spodní chapač vám totiž dělá písmena. Buď easy nebo V. Pak máte na svém stroji 2 nože, jednou pohyblivý horní nůž a nepohyblivý spodní nůž. Pohybem horního nože dolů podél nepohyblivého spodního nože vzniká jakási střižná funkce. Pokud byste omylem šili přes jehlu, pak je to vlastně v 90% případů tak, že váš horní nůž má malou hranu a pak už nemáte správně čistý šev. Pokud to jde úplně špatně, pak se musí vyměnit i váš spodní nůž. Proto vám mohu jen doporučit, abyste u overlocku pokud možno nepoužívali špendlíky, dokud si nebudete opravdu jistí a do té doby používali klipy. Šířku ořezu, o tom už jsme mluvili, regulujete kolečkem pro nastavení šířky stehu. Pak máte tady vpředu ještě svůj prst. Já tomu opravdu rád říkám prst pro rolovaný lem nebo prst pro šířku stehu. Svůj prst pro rolovaný lem regulujete tímto malým bílým háčkem zde. Když jste na N, váš prst pro šířku stehu je vyklopený dopředu. Když přejdete na R, váš prst pro šířku stehu je zatažený. K čemu přesně slouží váš prst pro šířku stehu? Představte si, že tohle jsou vaše 2 chapače, horní chapač, spodní chapač a mezi nimi sedí váš prst pro šířku stehu. Váš stroj uvolňuje nit a díky prstu pro šířku stehu, který je posunutý dopředu, je váš šéf stabilizován a může se čistě položit kolem hrany. Pokud by se teď prst pro šířku stehu zatáhl a vy byste trochu zvýšili napětí nitě, mohla by se například látka stáhnout kolem hrany, protože v švu chybí stabilizátor. To už také vysvětluje, proč tady vpředu stojí malé R a N. R totiž znamená rolovaný lem, roll saum. A vždy, když chcete udělat rolovaný lem, zatáhnete svůj prst pro šířku stehu dozadu, pak ve spojení se zvýšením napětí nitě může být vaše látka přeložená, respektive může vzniknout přeložený rolovaný lem. A v neposlední řadě máme teď tady nahoře ještě přítlak patky, který můžete regulovat, jak silně vaše patka tlačí na vaši látku a společně s podavačem je látka transportována dozadu. Čím hrubší je vaše látka, tím silnější může být nastaven přítlak patky a čím měkčí a jemnější a choulostivější je vaše látka, tím volnější ho můžete udělat. Zvýšíte ho otočením dozadu ve směru hodinových ručiček doprava a když ho otočíte doleva proti směru hodinových ručiček, snížíte přítlak patky. Po této celé teorii, která je ale opravdu důležitá, abyste se dokázali vypořádat s nejrůznějšími materiály, obrátíme se nyní k navlékání. Při navlékání je velmi důležité, aby byl v každém případě stojan na nitě kompletně vytažený. A protože chceme jednou vyměnit nitě, stejně jako hned i jehly, odstřihneme jako první nitě tady vpředu před předpětím. To, co máme tady vpředu, se nazývá předpětí. Tady vzadu to je vaše předpětí, tady máte svá napínací kolečka.
Abyste teď dostali nitě ze stroje ven, existují různé možnosti. Bohužel velmi často slyším, že švadleny dostanou tip, aby prostě šily na prázdno, tedy aby prostě přidali plyn. To ale znamená, že vaše patka prázdně drhne po podavači. A čím častěji to dělá, tím více se malé zoubky podavače ze spodu zarývají do vaší patky a časem tam zanechávají opravdu hluboké rýhy, které by časem mohly šití, zejména jemných látek, značně stížit. Od toho bych vám tedy rozhodně odradila. Někteří také dostanou tip, že by patka měla být nahoře a že se jednoduše vzadu drží řetízek nití a pak se přidá plyn a tak se řetízek jakoby vytáhne dozadu. I s tím jsem v kurzech už měla velmi špatné zkušenosti, protože dámy často řetízek jen drží a netahají, pak stroj stojí na místě a člověk má nakonec skutečně téměř neřešitelné zamotání nití. Proto to dělám vždycky jinak. Otevřete svůj stroj a teď si vzpomeneme, že Gritzner nemá uvolnění napětí, když zvednete patku, ale má uvolnění napětí, když stisknete toto tlačítko zde na boku. Vezmete si tedy pinzetu, stisknete zde tlačítko a jdete přímo za napětí, tedy tam, kde vycházejí nitě, zde dole. Tam jdete a vytáhnete si obě nitě chapačů dopředu a vytáhnete je zde v tomto kulatém průběhu. Vytáhnete si tam obě nitě jehel dopředu. Pokud jde o otázku, jaká jsou zde vaše napětí, pak zde máte levou jehlu, tam pravou jehlu, zde horní chapač a tam dolní chapač. Nejprve jsme tedy vytáhli stroje oba chapače a pak obě jehly. Teď můžete jednoduše vzadu chytit svůj řetízek nití a pokud nemůžete jednoduše hladce táhnout dozadu, jako já teď zde, pak vezmete své ruční kolo, tedy pokud tam máte ještě zamotání, pak vezmete své ruční kolo, otočíte jim dopředu a to tak daleko, dokud vaše jehly nebudou opět na cestě nahoru. V okamžiku, kdy jsou již opět na cestě nahoru, otočíte ručním kolem zpět. A krátce předtím, než jsou jehly úplně nahoře, můžete nitě jednoduše hladce vytáhnout dozadu. Někdy se stane, že se nitě ještě trochu zachytí na obnitkovacích jazyčcích, pak jednoduše uděláte to též ještě jednou. Nejpozději po druhém pokusu máte všechny nitě v ruce a můžete je jednoduše táhnout dozadu. Důležité je, abyste v každém případě táhli na 12 hodin a nestranou ehem ven. To je přesně jako u koverlocku, vždycky hezky táhnout dozadu a nikdy doleva. Abyste teď vyměnili jehly, což děláme dříve, než změníme nitě. Nejprve sundáme patku, abychom zde vpředu u patky jednoduše viděli mnohem lépe. Pak si otočíte ručním kolem tak, aby váš chapač zmizel před jehlami a měli jste volný přístup k jehlám. Pak vezmete svůj malý štěteček, který má zde na boku dírku a strčíte ho ze spodu do jehly. Tím dosáhnete toho, že vaše jehly, až je hned uvolníte, nezmizí dole ve stehové desce. A pak vezmete svůj imbusový klíč a nahoře uvolníte své jehly. A přesně tak jehly pak také zase vložíte. Musíte dbát na to, aby plochá část jehly směřovala od vás, tedy dozadu ke stroji. Nejprve jdete s jehlou dole do stehové desky a pak jedete rovně nahoru. Přitom musíte bezpodmínečně dbát na to, aby obě jehly byly úplně nahoře. Já to dělám nejraději tak, že pak obě jehly ještě jednou přidržím prsty, obě uvolním, posunu úplně nahoru a pak pořádně utáhnu. Poté, co jsme stroj nyní vyprázdnili a jehly jsou vyměněné, přistoupíme nyní konečně k navlékání. Sundáme ze stroje dodané nitě. A pokud chcete pracovat s těmito velkými overlockovými kónusy, pak byste je teď mohli jednoduše postavit nahoru, nechat na nich tyto malé kloboučky, protože z kloboučky mají velké kónusy opravdu dobrou stabilitu. Ale my chceme pracovat s menšími kónusy, a když menší kónusy postavíte na tyto kloboučky, pak se třepou sem a tam, nemají vůbec takovou správnou stabilitu. Proto teď sundáme kloboučky ze stroje. Tam jste také hned něco viděli, co se vám samozřejmě stane i doma. Když sundáte velké kónusy, stane se někdy, že tyto kloboučky v kónusech jednoduše zůstanou viset. Pokud nejdou tak snadno ven, pak jednoduše vědete pinzetou šora dovnitř a pak vyletí dole ven. Malé cívky teď jednoduše nasadíš na stroj takhle bez sítěk.
A protože teď pracujeme s menšími cívkami, můžeš Sora nasadit zarážky nitě na cívce na držák. Při navlékání musíš dbát na to, abys nejdřív navlékl horní chapač, pak dolní chapač, pak levou jehlu a pak pravou jehlu. Nejdřív jde nit sem dopředu do předpětí. Pak ji necháš běžet dolů sem. Když nit vyjde šora, můžeš se v zásadě orientovat podle bodů. S nití horního chapače musíš vždy projít zelenomodrým bodovým označením. To znamená zde u tohoto samozřejmě jen tím horním. Pak nit přetáhneš sem nahoru a pak jdeš přes horní chapač. Další na řadě je tvůj dolní chapač. Také dolní chapač musí samozřejmě sem dozadu do předpětí, pak běží sem nahoru a vyjde sem dole. S dolním chapačem sleduješ žluté označení. To znamená, že nejdřív jdeš sem dovnitř. Pak máš zde na obou místech žluté označení. Zde musíš samozřejmě také pod oběma projít. Pak projedeš sem touto držákem a pak ti nit visí zde vpředu. U dolních čapačů overlocků musí nit, pokud chce projít chapačem, vždy přijít ze zadu zleva. Existují nejrůznější varianty i stroje, kde musíš nit ručně provléknout dozadu. Teď ji navlékneš sem přes dolní chapač, přidržíš si ji zde a vezmeš ji sem nahoru a trochu ji zde prstem odtáhneš. Teď jde sem přes oba háčky, jde sem nahoru a pak přímo do ouška. A pak ji vezmeš a odsud ji jednoduše položíš za tyto dva háčky. Tam patří. Teď můžeš zde nahoře prsty vyvinout malý tah. Jdeš sem, vezmeš tento háček, posuneš ho prsty dozadu a pak ti dolní chapač zůstane přesně tam, kde má být. A teď také vidíš, proč si při navlékání ráda sundávám patku, protože teď můžeš nit odsud jednoduše položit za nůž a jednoduše ji táhnout dozadu. A pak máš obě nitě chapačů přesně tam, kde je chceš mít. Po nitích čapačů teď jako poslední navlékneme ještě nitě jehel. Stejně jako chapače visí, i nitě jehel zde nahoře na stojanu na cívky a začínáme s levou jehelní nití. Nit položíš sem nahoru do předpětí. Projedeš sem přes napínací kolečko, jdeš za tento stříbrný háček, sem nahoru přes tento držák a pak vyjdeš nad jehly. Pak položíš svou jehelní nit sem za tuto stříbrnou sponu přímo nad jehly a pak navlékneš do ouška. Pravou jehelní nit navlékneš stejně. Šora do předpětí přes napínací kolečko, sem přes stříbrný háček. A odsud se cesty navlékání obou jehelních nití rozdělují. Přes stříbrný držák za ním a pak do ouška. Teď jsme navlékali s patkou nahoře, ale ani jednou jsme nestiskli naše napínací tlačítko, naše tlačítko uvolnění napětí. Zvykla jsem si, dělám to vždy tak, že uvolňovač stisknu nakonec. Protože jinak možná po každé jednotlivé niti nevím, jestli jsem už uvolňovač stiskla nebo ne. Proto ho nechávám úplně vynechaný. Když mám všechny nitě navlečené, vezmu všechny nitě zezadu, stisknu tlačítko, zatáhnu za všechny nitě současně. Pak všechny 4 nitě současně vklouznou do napětí a teď si můžu být jistá, že všechny nitě leží přesně tam, kde mají ležet. Teď ještě nasadíme patku. Zavřeme stroj a nasadíme přední odpadkový koš. Aby se ti odpadkový koš zacvakl stejně pěkně jako mě, vezmeš svůj koš, ten má zde vpředu 2 takové malé výstupky. A ty ho jakoby zapáčíš takhle pod stroj, respektive ho zasuneš z boku takhle pod stroj, jako by s těmito 2 výstupky chtěl stroj trochu nadzvednout. Pak se vždycky zacvakne přesně tak, jak má. Ráda ho používám jako odkládací plochu, i na své malé sponky pak vždycky vím, kde je mám. Po všech těch vysvětleních se konečně dostáváme k našemu prvnímu švu.
Ale celá tahle teorie je prostě super důležitá, protože trh nabízí tolik různých materiálů, který nabízí. A ty máš tak skvělý stroj, na které můžeš nastavit tolik věcí a vlastně se na každou látku správně připravit a každou látku správně zpracovat. Takže se postupem času budou prostě stále více uzavírat všechna spojení a ty budeš stále více chápat, proč bys u této látky měla spíše zvolit délku stehu a u každé látky možná spíše diferenciál. Jako první tu máme žerzej. Ten jsme také použili s jehlami H. Nastavení na mém stroji jsou napětí nití všechna na 4. Moje patka je dole, můj diferenciál je na 1. Mož delka stehu na 2, 5. Můj nůž je samozřejmě vyklopený nahoru a moje šířka stehu je na 6. Proč zvlášť zmiňuji vyklopený nůž? Protože když si mezi tím někdy třeba na konci švu, pak se vždy ujistí, že začínáš svůj nový šev s vyklopeným nožem. V nejhorším případě otoč ručním kolem k sobě, dokud nebude tvůj nůž úplně nahoře, protože přiložíš látku, vložíš ji za nůž nebo látky za nůž. Pak přidáš plyn a v okamžiku, kdy začneš šít, tvůj nůž prořízne obě vrstvy látky a tvá látka se hladce transportuje dozadu. Bohužel velmi často vidím, že dámám je jedno, kde jejich nůž stojí. To znamená, že obě látky se někdy setkají s nožem a v nejhorším případě je tvůj nůž zrovna dole. Teď se látky dostanou k noži, tvůj nůž jde nahoru a čím tlustší je tvá látka, tím vyšší je pravděpodobnost, že tvůj nůž látku zvedne. Tvá spodní látka se ale posouvá dál dopředu. To znamená, v nejlepším případě máš jen posun. V nejhorším případě je tvá horní vrstva látky přehnutá. Proto přikládám svou látku tady vpředu, zvednu patku jen malinko nahoru, posunu svůj žerzej dozadu pod nůž a teď můžu začít šít. Šití řetízku nití před začátkem šití není absolutně nutné, protože i to by zase znamenalo, že holou patkou drhneš po podavači. Proto prostě vezmu své počáteční nitě, držím je vzadu, tady vzadu prostě první 2, 3 stehy pevně a pak začnu šít. A teď už je vidět. Mám vždy tyto 2 prsty na úrovni patky a pohybuji jimi, ať už šiju jakoukoliv látku, tlustou nebo tenkou, vždy strojem dozadu rychlostí, jakou stroj šije. Do těchto prstů si nemůžeš zašít, protože patky tady vpředu mají ochranu nože. To znamená, že si ale můžeš ušetřit kroucení s přítlakem patky, protože těmito 2 prsty, prostředníčkem a prsteníčkem prostě reguluješ, jak silně se tvé látky posouvají dozadu. Když si zvykneš prsty správně přitisknout tady na straně na látku a šít rychlostí dozadu, máš vždy super výsledek. A pak tvůj šef vyjde ze stroje takto. Šef není dobrý, ale ani tak špatný není. Co je nápadné, je, že je nádherně rovnoměrný, ale co je také nápadné, je, že je velmi těsný. To znamená, pokud ty šef vyjde tak těsný, měla bys v každém případě jako první zvýšit délku stehu, abys trochu prodloužila vzdálenost odsud sem. Velmi pěkné je, že nahoře nemáme absolutně žádné přečnívající smyčky. Špatné je, že je tak zvlněný. A přesně o tomto zvlnění si teď promluvíme, protože jsme se dostali do nejhlubších hlubin diferenciálu. Předtím, když jsme se dotkli diferenciálu, jsem řekla, že diferenciál je zodpovědný za diferencovanou rychlost tvých podavačů. Šíli jsme na 1, to znamená, jak rychle se látka vpředu posouvala a transportovala, tak rychle se i vzadu odebírala. Kdybychom teď šli do horní oblasti diferenciálu, zadní podavač by látku nevysouval dozadu tak rychle, jak se posouvá vpředu. Což znamená, že se tvá látka šrnuje a vlna se vyrovnává.
A co teď vidíme, je absolutně rovnoměrný supernádherný šev. Stehy jsou trochu dál od sebe, protože jsme zvýšili délku stehu. A už absolutně nemáme žádné vlnění, protože jsme diferenciál nastavili do horní oblasti. A rozložený šev vypadá takto. Ještě chviličku bych s tebou chtěla zůstat u tohoto švu, než se hned pustíme do dalších problémů, které se mohou objevit, jako příliš volný spodní chapač, příliš napnutá jehla a podobné věci. A než budeme mluvit o dalších švech. Protože teď mám ve svém stroji 4 overlockové nitě Ackermann. Overlockové nitě Ackermann, ty 120 jsou skoro trochu objemné jako objemová nit. Kdybychom dělali identický šev s úplně normální overlockovou nití, která je trochu tenčí, pak by samozřejmě už u našeho prvního švu s původní délkou stehu měla stehy mnohem dál od sebe, než jsem je měla já tady, protože tvoje nit je tenčí. Proto na to musíš bezpodmínečně dbát a proto také nejsem příznivcem univerzálních pravidel, respektive tvrzení typu dělej to vždycky tak a tak. Musíš dbát na to, jak silná je tvoje nit. Čím silnější je tvoje nit, tím delší steh musíš zvolit. Záleží ale samozřejmě na tom, jaký šev děláš, protože rolovaný lem chceš mít poměrně hustý. Úplně normální čtyřnitný overlockový šev spíše ne tak. Podívejme se teď na dopad na vzhled švu, když tvoje napětí prostě není správné. Máme zde vzhled švu, kde je spodní chapač příliš volný. Je vidět, že zde jsou jehelní nitě. Spodní chapač je zřetelně tažen na stranu horního chapače. To znamená, že spodní chapač nemá vlastně žádné napětí, v tomto případě skutečně 0 a je tažen horním chapačem na horní stranu. V tomto příkladu máme příliš napnutý spodní chapač. Spodní chapač táhne horní chapač přes okraj a ze spodního chapače máme vlastně jen velmi malý kousek nitě. Spodní chapač byl v tomto případě nastaven na 9 a je zde také jasně vidět, že kvůli tak vysokému napětí spodního chapače je tvoje levá jehla tažena silně na spodní stranu. Spodní chapač byl v tomto případě nastaven na 9. Pokud tvůj horní chapač není správně nastaven, pak bude tažen spodním chapačem přes okraj, jako zde. A pokud je tvůj horní chapač příliš napnutý, pak táhne spodní chapač nahoru. Podívejme se teď ještě na nesprávné napětí nití jehel. Zde vidíme velmi zřetelně příliš volnou pravou jehlu, což poznáme podle toho, že na spodní straně u spodního chapače tvoří smyčky. Příliš napnutá pravá jehla, stejně jako příliš napnutá levá jehla, ráda tvoří malé sklady mezi jednotlivými jehlami, to znamená, že jehelní nitě se téměř trochu stahují a látka se mezi nimi snaží zvednout. Příliš volnou levou jehlu poznáš zcela zřetelně podle toho, že když látku rozložíš, vidíš jehelní nitě. Jehelní nitě, které jsou příliš napnuté, se vždy zaryjí hluboko do látky. Zde jsem ti teď udělala příklad s patkou nahoře, to znamená, že jsem látku ručně vedla pod otevřenou patkou. Je vidět, že stehy jsou poměrně nerovnoměrně dlouhé a horní a spodní chapač prostě nejsou správně na svém místě. To znamená, že si vlastně nešila se správným napětím nitě. Ve tvém návodu k obsluze na straně 28-29 najdeš další možné chyby v napětí nitě. Zde jsem pro tebe od poloviny strany 29 znovu ušila výsledek. Jako řešení je zde uvedeno zvýšit napětí pro horní chapač nebo povolit napětí spodního chapače. Je to ale vždy otázka toho, jaké je tvé aktuální napětí. To znamená, pokud máš takový vzhled švu jako zde, já jsem teď šila s levou a pravou jehlou 4, horním chapačem 4, spodním chapačem 2, 5. Je vidět, že spodní chapač jde nahoru, pak bych v této situaci s tímto výsledkem švu tedy trochu zvýšila spodní chapač. Je to vždy otázka toho, jaký je tvůj výsledek švu a s jakými napětími si právě šila. Nakonec bychom se tématem napětí nitě mohli zabývat celý den. To samozřejmě nechceme, chceme se podívat dál na stroj a jaké švy nám nabízí. V
V Corely videích v různých tématech se tématem napětí nitě zabývám stále dokola, protože téma napětí nitě je prostě něco, s čím se během celého svého šití stále znovu setkáváš. Na druhou stranu, čím snadnější je pro tebe s tím zacházet, tím snadněji se ti samozřejmě také nastavuje stroj, aniž bys se musela někde ptát, psát nebo hledat. Na jednu věc bych se zde s tebou, ale přece jen ještě chtěla podívat a sice máme zde tento vzhled švu. O problematice jsme mluvili už předtím, ale na tomto místě je šev ještě horší než tam vpředu. Co se tam stalo? Mám tady na svém stroji zarážky nití. Tyto zarážky nití tady na horním chapači, tam se mi nit skutečně zasekla. To se prostě může stát, protože se nitě odvíjejí velmi různě. A i tam jsme opět v oblasti, kde paušalizace vlastně vůbec neexistují. Někdy je dobré zarážky používat, stejně jako síťky, a někdy je prostě lepší je vynechat. Teď jsem je tady sundala z mého horního chapače a z mého dolního chapače. Podívejme se tedy dále na ostatní švy stroje. Dosud jsme šili čtyřnitný overlockový šev. A ten se také nazývá obnitkovací šev. Možná si už někdy četla, že obnitkovacím švem se sešívá pletenina. To znamená, že vždy, když chceš šít svetr nebo tričko nebo mikinu nebo cokoliv jiného z žerzeje, teplákoviny, flísu, francouzského froté, zkrátka pleteniny, pak použiješ čtyřnitný overlockový šev. Drží tvou látku pohromadě a přesto je pružný. Pokud teď vyndáme jednu jehlu, pak máme nejprve začišťovací šev a to tak dlouho, dokud jsou horní a dolní chapač ve stálém napětí. To znamená, že dokud se nitě proplétají přesně na hraně nože, máme stálý overlockový šev. Ten se také rád nazývá začišťovací šev, protože jím bys začišťovala tkaninu. Pro tkaninu přece potřebuješ univerzální jehly. To znamená, že kdybys teď vyndala obě jehly a vložila bys zpět pouze pravou jehlu jako univerzální jehlu, pak bys s ní mohla začistit jemnější tkaninu, aby si ji pak ještě sešila na šicím stroji. Pokud vložíš svou levou jehlu jako univerzální jehlu a pravou necháš venku, pak bys s ní mohla začistit hrubší materiály, jako například džínovinu nebo plátno. Teď vyndám obě své jehly H, vložím zpět pravou jehlu jako univerzální jehlu a pak jednou začistíme lehčí tkaninu. Aktuálně nepotřebnou nit levé jehly jsem sundala ze stroje, aby se nahoře na stojanu nemohla zamotat s ostatními nitěmi, zatímco šiju. Svůj diferenciál nechávám na rovnoměrném posuvu. Svou délku stehu nastavím na 3, svou šířku stehu na zhruba 5,5 a svůj nůž samozřejmě nechávám zapnutý. Moje napětí nití jsou všechna na 4 jak u obou chapačů, tak u pravé jehly. Vidíš, propletení mého švu je tady nahoře přesně na hraně. Čapače leží pěkně hladce, dolní chapač máme dole a horní chapač nahoře. Podívejme se jako další u švů na rolovací lem. Vložili jsme přece pravou jehlu a pravá jehla je pro rolovací lem také přesně správná. Někdy vidím na kurzech, že dámy z pohodlnosti nechávají levou jehlu ve stroji. Výsledek, když je levá jehla vložená, ale není navlečená, je výrazně horší, než když levou jehlu, protože ji zrovna nepotřebuješ, ze stroje prostě vyndáš. Šijeme s diferenciálem na 0,7, to znamená, že zadní podavač je o něco rychlejší. Nejprve šijeme bavlnu, která je díky tomu pěkně napnutá.
Pokud bys šila na diferenciál s rovnoměrným posuvem, to znamená tady na jedničce, mohlo by se stát, že by se trochu stahovala. Naši délku stehu uděláme na úplně malou, úplně krátké, velmi husté stehy za sebou. Náš nůž je samozřejmě zapnutý a naše šířka je úzká. To znamená, že náš nůž je blízko jehly a máme pěkný úzký šev. Rolovací lem se vždy používá tam, kde chceš mít pěknou dekorativní zakončovací hranu. Trik u rolovacího lemu spočívá v tom, že se zvýší napětí dolního chapače a dolní chapač táhne horní chapač kolem hrany. To znamená, že do svých nití musíš na horní chapač rozhodně dát nit, kterou chceš ve svém rolovacím lemu hlavně vidět, protože horní chapač je tažen dolním chapačem kolem hrany. Proto musíš samozřejmě také zvýšit napětí dolního chapače. Já mám své teď tady na 6. Kromě toho je pro rolovací lem důležité, abys tady vpředu zatáhla jazyček šířky stehu. To znamená, že přejdeš z N pro normální šití na R do nastavení rolovacího lemu. To znamená, že tvůj stabilizátor už není ve tvém švu a tím se ve spojení se zvýšeným napětím dolního chapače hrana látky ohne. Přeložený rolovaný lem je správný název pro to, co chceme dělat. Jazyček pro šířku stehu samozřejmě necháme po celou dobu šití zatažený. Také to vždycky znovu vidím, že pro vytvoření takzvaného overlockového mušličkového lemu se jazyček pro šířku stehu někdy trochu povytáhne zpět, vpřed, zpět, vpřed, zpět. To není technika, kterou by Gritzner 788 obzvlášť ráda měla. Přitom se ti může velmi snadno stát, že se ti jazyček pro šířku stehu ulomí a to rozhodně není případ pro záruku. Nyní budeme šít nejprve bavlnu a potom se podíváme na žerzej. Nastavení v obou látkách necháme stejné. U žerzeje nyní vidíme, že nit nevychází tak úplně zvlněná. Pokud chceš mít zvlněný rolovaný lem, tedy takový, který je opravdu krásně vlnivý pak u spousty strojů, mimo jiné i u Gritzner 788, nestačí jednoduše nastavit diferenciál do spodní oblasti. Tím se sice vzadu už trochu vytahuje, ale nestačí to. Proto, když chci mít zvlněný rolovaný lem, šiju tak, že látku vpředu trochu táhnu. U overlocku musíš bezpodmínečně dbát na to, že když vpředu manuálně táhneš, musíš vzadu látku ze stroje také doprovázet. To znamená, že táhneš vpředu a táhneš vzadu a tím si v podstatě prodloužila svůj šicí okraj a doprovázíš látku pod patkou podél tohoto prodlouženého okraje. Potom se to musí vlnit, protože si na svůj prodloužený okraj nanesla mnohem více nitě, než by tvůj okraj ve skutečnosti byl dlouhý. A tato nit prostě neví, kam má jít a proto se ukládá do krásných vlny. Pokud táhneš jen vpředu a vzadu ne, pak hrozí nebezpečí, že se ti zlomí jehla. A pak tu máme výsledek na žerzeji, samozřejmě s jehlou na žerzej. Zde vpředu je vidět, že se lem vlní znatelně méně než zde vzadu. To je proto, že zde vpředu je místo, kde jsem pouze natahovala diferenciálem a zde vzadu, kde jsem jednoduše také manuálně táhla. A zde je ještě jednou rolovaný lem s bavlnou, je vidět, že se nic nestahuje, leží zcela hladce. To je prostě proto, že pro bavlnu je zcela dostačující, aby se to nestahovalo, když se tam s diferenciálem jednoduše jen trochu posune dolů. K tématu rolovaného lemu je prostě šíleně moc co říct a existuje šíleně moc eventualit. Za prvé ho lze dělat z velmi různých materiálů, počínaje silnějším žerzejem až po úplně tenkou organzu.
Pak je to tak, že ho lze šít i s velmi různými nitěmi, od úplně silných po úplně tenké, tedy od opravdu silné dekorační nitě až po vyšívací nit. Lze ho šít dvounitně i třínitně, ale také by se mohlo stát, že napře ne. Čekaně se objeví problémy, jako třeba malé uzlíčky, které tam například vykukují, nebo tvé dítě možná vždycky takhle tahá za rukáv a celý rolovaný lem se vytahá. Také to, jak uzavřeš rolovaný lem dokola, například poté, co si už uzavřela rukáv, je samozřejmě téma. Proto jsem natočila celé video jen o rolovaném lemu, druhé je aktuálně ještě v plánu a pokud se na něj chceš podívat, najdeš ho na stránce Curly v záložce tutoriály. Jako poslední steh se nyní podíváme na plochý steh. Nejprve si probereme, co vlastně plochý steh je. Šije se vždy jednou jéhlou. A lze ho použít jak jako zakončení, tak jako spojovací steh a také jako čistě dekorační steh. Podívejme se ale nejprve, co vlastně je. Představ si, že zde máš svůj šef a ve výšce mých dlaní je tvá jehla. To znamená, že se kolem toho obtočí chapače. Plochý steh se jmenuje plochý steh, protože se po ušití roztáhne. To znamená, dávej pozor na mé dlaně, šef potom roztáhneš. A pak máš buď na jedné straně žebříčkový steh, nebo na druhé straně chapače či chapač, který přes sebe pokládá zcela hladký šef. To znamená, že plochý steh se jmenuje plochý steh, protože prostě na žádném místě nemá žádný vyčnívající přídavek na šef. Plochý steh můžeš šít jak se 2 nitěmi, tak se 3 nitěmi. Není uvedený v tvém návodu k obsluze, protože ale mezi dodaným příslušenstvím máš malý konvertor, tento pomocný chapač, budeme se nyní bavit přesně o něm v souvislosti s plochým stehem. To znamená, že nejprve odstřihneme pravou jehlu, pravou nit jehly a horní chapač. Čistě to vytáhneme ze stroje. Pátka je dole. A pak nejdřív vyměníme jehlu, a to tak, že ji přesuneme z pravé strany na levou stranu. Osobně mám plochý šef velmi ráda, když je obzvlášť široký. Čistě technicky bys ho ale mohla šít i pravou jehlou. Když teď přijde na nové navlékání, tvůj spodní chapač, ten jsme nechali navlečený a ani jsme ho neodstřihli, ten je tedy stále ve stroji. Můžeš sundat nit horního chapače a nit levé jehly, respektive tvoji jehelní nit, nasadíš na cívku jehly, kterou si vložila. To znamená, že jsme vložili levou jehlu. Proto samozřejmě umístíme naši cívku na místo pro nit levé jehly. Konvertor nasadíme hned, nejdřív navlékneme to, co je teď na stroji. Protože jehlu nemůžeš jednoduše vést normálním napětím, vzpomeňme si, jak se šije plochý šef, chceme ho totiž roztáhnout. Abys ho mohla roztáhnout, potřebuješ pěkně volnou jehelní nit. A my vlastně chceme přesný opak toho, co chceme u normálního overlockového švu. Protože u normálního overlockového švu se v žádném případě nechce vidět nit levé jehly. Pokud je ale zde naše nit levé jehly příliš napnutá, nemůžeš svůj šev roztáhnout. Někdy je to tak, že když na stroji Gritzner 788 nastavíš napětí na 0, pak je někdy skutečně velmi volné. U naprosté většiny strojů má ale přesto vždy určité zbytkové napětí. Měla bys zde na boku vlastně nepřetržitě moci mačkat tlačítko pro uvolnění napětí, aby tvoje nit bez problémů celou dobu jednoduše volně prokluzovala tvým napínacím kolečkem u jehly. To samozřejmě nejde. Proto jsem vždycky zastáncem jednoduchých řešení. Vezmeš si kousek lepicí pásky Tesafilm a přilepíš ho šora přes kanál napětí tvého napínače. Takže jehelní nit teď jde sem nahoru do předpětí, pak tudy přejede přes lepicí pásku Tesafilm, pak úplně normálně sem dolů za stříbrný držák a pokračuje dál svou normální cestou až k jehelnímu oušku. Dále nasadíme konvertor. Na jednom rohu má takový malý výstupek, ten musí zezadu do otvoru horního chapače. To znamená, že ho zapáčíš do této malé úzké drážky, zezadu musí kousek vyčnívat. Pak zatlačíš přední část zpět, aby zezadu zacvakl do otvoru.
Musíš dbát na to, aby byl skutečně v otvoru a ne pod ním. Abys konvertor později opět uvolnila, jednoduše lehce zatlačíš přední část dozadu, pak ho zapáčíš nahoru a dopředu ven. Naši látku položíme lícem k líci, protože chceme vidět žebříčkový steh, tedy růžovou nit na pravé straně. Naše napětí na levé jehle máme nulové napětí pro roztáhnutí. Jde to přes lepicí pásku Tesafilm a na spodním chapači máme napětí na 5. Horní chapač se nepoužívá, tam máme konvertor. A další nastavení, diferenciál máme na rovnoměrné podávání. Délka stehu těsně nad 3, šířka stehu těsně nad 5 a nůž je samozřejmě zapnutý. Zapnutý znamená, že běží s tím. A co pak ze stroje dostaneme, vypadá takto. A když to roztáhneme, objeví se zde naše jehelní nit. Z pravé strany to vypadá takto. A z levé strany to vypadá takto. Samozřejmě můžeš plochý šev šít i 3 nitěmi, vždycky když má být možná o malinko pevnější. Můžeš plochý šev šít i jen pravou jehlou, když má být výrazně užší. A můžeš ho použít jak na tenčí látky, tak i na silnější. Existuje spousta věcí, které můžeš s plochým švem dělat. Můžeš s ním například přišívat stuhy nebo krajku. Samozřejmě můžeš na jehlu vzít i dekorační nitě, jako zde například Madeira číslo 12. Můžeš ho použít jako raglánový šev, nebo ho můžeš použít i na lemování, pokud nemáš coverlock nebo se ti lemování s tvým coverlockem nedaří. Tyto všechny různé varianty by zase přesáhly rámec tohoto videa. Proto jsem udělala 2 různá videa. Jedno jsou základy plochého švu, tam jde jen o techniku nastavení tvého stroje, o různé zacházení s různými látkami. Týká se toho, jak musíš nastavit svůj stroj. A ve druhém videu oblasti použití plochého švu jde jen o všechny různé varianty, jakou patku k tomu potřebuješ, abys dosáhl určitého výsledku. To nás přivádí přímo k našemu dalšímu tématu, protože teď se obrátíme k patkám. Znovu navlékneme stroj na 4nitný overlockový steh a začneme s patkou pro slepý steh. Ušít slepý steh není ve skutečnosti vůbec těžké. V haute couture se rád šije ručně, protože u slepého lemu jde o to, aby tvůj záložka, tedy tvůj lem, byla přišita tak pevně, aby nit, kterou je přišita, nebyla vidět na lícové straně. Výhoda toho dělat to na overlocku spočívá v tom, že šiješ dohromady a zároveň začistíš svou záložku. Obtížnost toho dělat to na overlocku spočívá v tom, že musíš dávat pozor, aby s levou jehlou nepropíchlo všechny vrstvy látky, protože jinak bude tvoje nit vidět na lícové straně. Když šiju slepý lem, tak si svůj lem předtím založím, změřím ho, založím ho. A když s tím teď půjdeš k overlocku, tak ho v podstatě položíš stejně, takhle leží původní záložka, pak ji takhle přehneš nahoru a pak vezmeš celou záložku a takhle s ní jdeš k overlocku. Přesně tady, kde je teď ohyb, je tvůj šicí okraj a přesně tady nahoře chceme hned udělat náš začišťovací šev. Teď jde o to, aby se v ideálním případě jen tady zachytil levá jehla jen malý kousek tohoto ohybu. A přesně k tomu je nápomocná naše patka pro slepý steh. Na své patce máš tady tento šroub. Když tento šroub povolíš, můžeš celou tuto přední vodítko posunout k noži a od nože. Čím dál je posunuta od nože, tím blíže samozřejmě vzadu u jehly. Protože tady vpředu máme tuto hranu a proti této hraně posouváš svůj založený lem. To, co chceme začistit, probíhá tady pod touto patkou. Takže jsem teď povolila šroub, protože patku lze použít i na spoustu jiných věcí, ale abych udělala slepý steh, posunu si ji co nejdál na stranu. A šroub zase utáhnu.
Pak tam přijde látka, vidíš, tady leží tvůj švový přídavek lemu, který teď bude oříznut nožem, kde tedy dopadnou horní a dolní chapač a pravá jehla. A tvoje levá jehla, to je z této pozice vidět trochu lépe, leží v podstatě přesně v pokračující linii se záložkou. Pokud je tvoje látka trochu tenčí, pak si můžeš svoje vodítko posunout také trochu dál doprava. Já jsem ji teď jednoduše posunula úplně doleva, protože látka je tak tlustá. Teď bude stlačen dozadu mezi patkou a podavačem. Roztáhne se, když je v podstatě pod jehlami zase trochu doprava. A pak bude přesně zachycen levou jehlou. Velmi důležité je přitom, abys teď tady těmito dvěma prsty posouval látku s sebou dopředu, protože teď leží jen tady na tomto úplně malém kousku. Leží jako vždy tam vpředu pod otevřeným nožem. Ale pokud ho teď tady trochu neposuneš dozadu, pak ho tvoje patka nemůže správně zachytit. To se samozřejmě stává velmi často. Tam musíš dávat pozor, abys opravdu zůstal tady ve vodítku. Mezitím musíš samozřejmě v každém případě zkontrolovat, zda si za prvé svou záložku opravdu pevně přišil. To zkontroluješ tak, že se pokusíš roztáhnout švový přídavek a záložku. To musí samozřejmě držet. A když se podíváme na lícovou stranu, tedy všechno jednou rozložíme, pak by mělo být vidět co nejméně jehelní nitě. V ideálním případě nic. Vzala jsem si teď tady schválně bílou nit pro levou jehlu, aby byly stehy vidět. Kdyby byly vidět, a je to opravdu přesně trefené, není vidět vůbec nic. Jednu věc teď chci ještě krátce vyzdvihnout. A to mi došlo až při stříhání v detailu na počítači. Jen jeden důvod, proč tolik lidí miluje Curlyho videa. Tady je malá dírka. A tato malá dírka je na 100% způsobena tím, že jsem se zjevně, když jsem měnila jehly, u strečových nebo žerzejových jehel někde spletla, vybrala špatně. To znamená, že levá jehla je v každém případě univerzální jehla. Protože univerzální jehly vám v pružných látkách dělají dírky. Teď by se samozřejmě dalo zeptat, proč v ní byly univerzální jehly. Jednoduše proto, že jsem vám právě na konci plochého švu ještě rychle ušila tento příklad. A tu je z tkaniny. Když se ale teď podíváme na náš slepý lem, vidíme, že zde máme skutečně slepý lem. A tady na vnitřní straně je přišitý. Nemůžu ho odpárat. Tady ten je opravdu pořádně pevný. Tak by měl vypadat slepý lem. Dále se podíváme na elastickou patku, která se tu a tam nazývá také patka na gumičku. Výhodou elastické patky je, že s ní můžete přišít pružný pásek s naprosto rovnoměrným natažením. A to je napře super užitečné, když chcete šít legíny. Nemusíte s ní v žádném případě přišívat jen gumičku, ale můžete našívat gumičku všech šířek. Můžete ale samozřejmě také použít framilastik, mám tu průhledný elastický pásek, použít framilastik, jiné slovo by bylo framilon. Než to zavedeme do stroje, podíváme se nejprve na to, jak je patka konstruovaná, abyste přesně věděli, jak ta součástka funguje. Máme zde na patce šroub. Tímto šroubem regulujete, jak silný je tlak válečku na tuto spodní destičku. Přesně tam totiž hned zavedete svůj pružný pásek. Pokud váleček silně tlačí na spodní destičku, nemůžete váleček vlastně vůbec zvednout. Ano, kdyby teď mezi tím byla vaše gumička, byla by extrémně silně zadržována a měla by tak velmi silné natažení. Čím méně váš váleček tlačí na vaši destičku, tím méně silné je vaše natažení. Abyste teď mohli gumičku tam zavést, povolíme šroub dostatečně. Musíte si však dát pozor, abyste ho omylem úplně nevytočili z patky. Pak vezmete svou gumičku, respato svůj pásek, kterým chcete natahovat, a položíte ho takto rovně pod to. Může být klidně tady vpravo u okraje, ale položíte ho pod to. A důležité je, aby tady vzadu ještě dostatek pásku vyčníval.
To vám hned pomůže při polohování. Teď otočíte patku nahoru a jednoduše jen tady vpředu ze strany zasunete svou gumičku do patky. Přitom je důležité, aby váš pásek v každém případě ležel úplně až sem k okraji. A když se na to teď podíváme ze spodu, uvidíte, že vaše spodní hrana je v každém případě pod tím. Pak šroub trochu utáhněme. Můžete to samozřejmě udělat i v kulatém uzavřeném stavu, tedy když už máte gumičku uzavřenou do lemu. My se na to ale teď nejprve podíváme, jak se to dělá v otevřeném stavu. Musíte dbát na to, aby vaše gumička samozřejmě v každém případě zůstala pod vaší patkou. A někdy se stává, že vaše patka nezacvakne, když spustíte šicí patku. Pak stisknete tady vzadu tlačítko, teď to udělal hned. Může se ale stát, že při prvním pokusu budete muset patku, respirátoržák, trochu přitlačit na patku. Pak jednou zvednete svou šicí patku a zkontrolujete, zda se vaše patka na gumičku, elastická patka, zvedá s ní. A teď si svůj pásek správně rovně umístíte pod patku tak, aby vpravo lícoval s patkou. A nejprve spustíte svou patku dolů. Pak položíte látku lícovou stranou dolů a zasunete ji teď z boku pod patku. To znamená zvednout šicí patku, gumičku tady vpředu. To je samozřejmě s tak širokou gumičkou trochu obtížnější než s úzkou gumičkou. To znamená, že látka musí být samozřejmě správně zasunuta pod patku a obojí musí vpravo u okraje čistě lícovat. Takové věci ráda šiju u nože, to znamená, že si nenechávám látku odstřihnout, ale šiju tak, že látku vedu podél vnitřní hrany nože. Jinak by se musel začátek udělat jinak, abyste nešili šikmo do látky. A pak regulujete svůj šroub, to znamená nastavíte, jak silné natažení chcete mít. Abyste pro svůj projekt získali správné natažení, mohu vám jen doporučit, abyste si ušili pár kousků dlouhých 10 cm a vždy s jiným natažením, abyste si přesně vyzkoušeli, kolik gumičky potřebujete, abyste se nakonec dostali na správný rozměr. A pak už vlastně neděláš nic jiného, než že šlapeš na plyn. Stroj je navlečený na 4nitný overlockový steh, všechna napětí jsou na 4. Teď samozřejmě nemusím tahat za látku, respektive tahat za gumičku. Co ale ráda dělám je, že si tady vzadu vezmu gumičku, držím ji pevně a kontroluji, zda je skutečně transportována dozadu. Jelikož se gumička při šití více či méně natahuje, nastavila jsem samozřejmě délku stehu na 4. Protože mé stehy jsou tak jako tak hned velmi husté, protože se při šití natahuje, pak se vrátí zpět a pak mám prostě velmi hustou délku stehu. Teď si tady všimneš, když začnu šít, že můj váleček tlačí na mou gumičku tak silně, že gumička nechce pořádně projít. Proto je velmi důležité, aby se soustředila na to, aby ti gumička zůstala tam vpravo na straně. V nejhorším případě si sem tak trochu přetáhneš, tedy jen na okraji, a samozřejmě musíš zároveň u své látky dbát na to, aby zůstala rovněž hladce na okraji. To znamená, přehnaně řečeno, šiješ takto. Gumička doprava, látka doleva. Přehnaně samozřejmě obojí musí zůstat na okraji. V praxi to vypadá takto. Nejprve musí být zachyceny obě vrstvy, gumička i látka. Tak. A teď tady můžu začít šít. A výsledek vypadá z vnitřní strany takto. Látka samozřejmě ležela levou stranou nahoru. A z druhé strany to vypadá takto. A když to teď natáhneš, pak bys to mohla ještě jednou přešít coverlockkem a měla bys pak nádherně široký pas na legíny. Další technika, na kterou se podíváme, je řasení overlockkem.
Výhoda, když řasíš overlockem, spočívá samozřejmě zcela jasně v tom, že sešiješ a začistíš v jednom pracovním kroku. Zde vidíme steh spodního chapače. Logicky jsou to přece Y. A zde vidíme horní chapač. A tím i jehelní nitě. Tkaninu jsme v jednom kuse sešili a začistili. Jak dosáhnout takového čistého overlockového zakončení bez vyjíždějících smyček, což je obzvláště důležité, když se například přišívá náplet na krk? To jsem velmi podrobně vysvětlila ve videu Lepší šití s overlockem. Tam najdeš i některé další šicí techniky s overlockem, jako například s rolovaným lemem čisté vnější rohy na mušelínových šátcích, jako například čisté zakončení rolovaným lemem, konec na šátku, čisté vnitřní rohy a ještě mnohem více. Důležité je, abys v každém případě vždy nechala běžet nůž, protože když se dostaneš na pravou stranu nože, tedy jakoby za místo řezu nože doprava pryč, pak riskuješ, že si zničíš chapače. Svůj nůž tedy bezpodmínečně vždy necháš běžet. Pro řasení existuje zde, nebo k řasení existuje zde, tato řasící patka a řasící patky se hodí, respektive se vyznačují tím, že se skládají ze 2 vrstev. Vrstvu, kterou řasíš, vedeš zde úplně dole mezi touto deskou a transportérem. A vrstva, která se nemá řasit, která tedy zůstane ležet hladce, přijde sem nahoru do patky a nedotýká se takřka našeho transportéru vůbec. V tomto příkladu je to tedy tak, že samozřejmě tmavě modrá látka ležela dole a neřasená látka leží nahoře a látky samozřejmě leží lícem na líc na sobě. Protože samozřejmě chceš mít svůj šéf uvnitř. K nastavení stroje navlékli jsme 4nitný overlockový steh. Napětí na jehlách je zvýšené a na chapačích snížené. A na naší straně máme velmi široký steh. Máme velmi dlouhý steh. Náš nůž je samozřejmě zapnutý a náš diferenciál je na 2. Co přesně znamená diferenciál na 2? Zadní transportér je takřka jen poloviční rychlostí než přední a látky jsou maximálně silně šrnovány k sobě. Sílu řasení můžeš na stroji regulovat přesně 2 komponentami. A to jednak tím, že snížíš délku stehu, nebo tím, že trochu více snížíš diferenciál, tedy na 1,8 nebo 1,5. Čím více se posuneš k rovnoměrnému transportu, tím méně silné bude tvé řasení. Svou řasení ale můžeš ovlivnit, nebo také neovlivnit, ještě 3. komponentou, protože čím silnější je tvá látka, tím hůře reaguje na podavač, respektive na diferenciál. Pokud tedy máš silnou látku, můžeš ji rasit poměrně špatně, protože na diferenciál téměř vůbec nereaguje. A pokud máš velmi tenkou látku, jako je bavlna nebo batist nebo organza, pak ji můžeš nádherně narasit. Patka se trochu obtížně připevňuje k stroji, protože je poměrně vysoká. Musíš ji tedy trochu stlačit dolů, pak spustíš šicí patku a necháš ji jednoduše zacvaknout zde v tomto malém můstku. Modrá spodní látka musí být samozřejmě delší než horní látka. Aby ti látky pod patkou neklouzaly, když látku na chvíli pustíš, otoč ručním kolem trochu k sobě, dokud jehly látku nezafixují. A pak nemusíš dělat nic víc, než jednoduše vést své látky tak, aby běžely rovnoměrně vedle nože. Pokud se trochu posuneš doprava, není to špatné, protože ti pak běží pod nůž. A takto látky vycházejí z tvého stroje. Samozřejmě existují možnosti, jak řasit pevné délky na pevné délky. Pak si rozdělíš jak svůj lem, tak i svůj volán na stejné úseky
pak nemůžeš pracovat s diferenciálem tak silně, nebo prostě uděláš několik zkušebních šití, abys přesně otestovala, Další skvělá jak technika, silně kterou tvá můžeš konkrétní s látka reaguje dělat, na je nastavení paspulkování. délky stehu a na nastavení diferenciálu. Paspulkou se označuje vyvýšení v látce, které se zpravidla barevně trochu odlišuje, někdy má také výhoda, dodat když látce paspulkuješ trochu s overlockem, je, že můžeš vytvořit pružnou paspulku. To znamená, že ji můžeš použít i k tomu, abys například paspulkovala spodní část rukávu. Můžeš ji také vložit do dělícího švu na horní okraj límce, můžeš ji vložit do předního okraje kapuce a tak dále a tak dále. Existuje spousta možností, kde můžeš paspulku použít. Můžeš si samozřejmě paspulky vyrábět sama, můžeš paspulkovat i kolem rohu, můžeš uzavírat dokola a tak dále a tak dále. Udělala jsem celé video o paspulkování, kde jde jen o takové věci. Teď ti zde ale v každém případě ukážu, jak můžeš použít svou paspulkovací patku. Zvláštnost tvé paspulkovací patky se nachází jako tak často na zadní straně. Na zadní straně totiž máme drážku a touto drážkou hned protéká tvá paspulka. Pokud chceš paspulkovat, potřebuješ bezpodmínečně patku s touto drážkou. Drážkou prochází tvá paspulka. Pokud bys paspulkovala s patkou bez této drážky, zase znamená, že máš velmi ležela na tvé žádný posun a vpravo a vlevo by patka vizela ve vzduchu. Stroj je nastaven na diferenciálu na rovnoměrný posun. Moje délka stehu je poměrně dlouhá, 3 až 4. Moje šířka stehu je rovněž poměrně široká, protože si přece nechceme zkrátit švový přídavek paspulky. Ten má přece v každém případě čistě projít. A tam samozřejmě potřebujeme dostatek místa, zároveň samozřejmě nechceme, když je paspulka rozložená, v žádném případě vidět levý jehlový nit. A náš stroj je navlečený na 4nitný overlockový steh a všechna napětí nití jsou na 4. Pak položíš první vrstvu látky levou stranou dolů, pravá strana přijde nahoru, samozřejmě pod nožem. Na tuto látku přijde paspulka. Švový přídavek paspulky leží směrem doprava a v ideálním případě se zevnitř do pravou stranou dolů na paspulku a první látku. To znamená, že obě látky leží lícem k líci a paspulka leží přesně uprostřed. Důležité přitom je, aby tvá paspulka trochu vyčnívala za patkou, protože pokud tvůj stroj od prvního stehu neposouvá všechny 3 vrstvy dozadu, máš držením paspulky samozřejmě vždy používáš první stehy trochu manuálně posunout dozadu, aby se rovnoměrně posouvala všechny vrstvy dozadu. A takhle pak vypadá výsledek. Na závěr videa tě ještě jednou vezmu hodně hluboko do mého vlastního světa. Podíváme se na patku na perly a flitry. A v tomhle světě, do kterého tě vezmu, už neexistují žádné konvence. Už nejsou žádné předepsané napětí a nic, kde by věci byly tak, jak obecně mají být. V tom světě existuje skutečně jen plán v hlavě, jak mají věci nakonec vypadat a technické zařízení Overlock, které se svými funkcemi funguje přesně tak, jak má. To znamená, že se podíváme na patku, na perly a flitry. A tahle patka mě skutečně postavila před velký problém, protože jsem se skoro nemohla rozhodnout, kterou z těch všech technik. Ti ukážu, které s patkou na perly a flitry děláš, protože s touto patkou nemáme jen výběr mezi nejrůznějšími stehy na přehy rolovaný lem, obnitkovací steh, plochý steh, levá jehla, pravá jehla, ale máme také velký výběr různých stuh. Takže jsem nejdřív začala a nastavila jsem stroj na 3nitný plochý steh. To je ten steh, na který jsme se předtím nedívali. Nastavení jsem ti nahoře zobrazila.
Důležité přitom je, abys, když tohle nastavení takhle převezmeš, skutečně přesně takhle převzala i nitě co do síly. Na levé jehle jsem měla vyšívací nit. Na horním smyčkovači jsem měla Madeiru číslo 12 a na dolním smyčkovači jsem tady měla Serafil. Je velmi tenká hedvábná nit, respektive polyesterová nit, kterou se ale používá se zejména na overlocku, aby se snížilo hedvábí, organza, batisk. Můžeš ji také naprosto skvěle použít jako spodní nit, pokud máš vyšívací stroj. Dělala jsem to roky, funguje to skvěle. Pokud nemáš externí stojan na nitě, postavíš ji sem na svůj overlock, projdeš tady nahoře ramenem, postavíš vedle vyšívací stroj, pak přijdeš sem nahoru, projdeš navíječem cívky svého vyšívacího stroje, která vidíš nahoře na dolním smyčkovači a tady je vidět úplně přesně, která nit je kde. Tady je moje levá jehelní nit, tady je samozřejmě můj horní smyčkovač a tady pak, úplně protože na kraji se přece chceme podívat na patku na perly a flitry, jsem tam nechala provléknout flitrovou stuhu. To vypadá sice skvěle, nicméně je vidět, protože nit je moc tlustá, jen málo z flitru. Takže to není nic, každopádně ne pro tady a teď. Poté jsem tlustou dekorační nit Madeira nahradila vyšívací nití, což je teď taky tady napsané. A nechala jsem tuhle stuhu tady takovou saténovou dárkovou stuhu, dobře, ale nedokonale, protože tady na straně mám příliš mnoho místa, kde prosvítá látka. Poté jsem jehlu přesunula na pravou pozici, to znamená vlevo ven, udělala jsem to samé ještě jednou a poté jsem dosáhla tohoto stehu tady. Ten se mi už docela líbil, ale nějak mi přišel trochu moc jednoduchý. Poté jsem nastavila stroj na rolovaný lem a protože jsem předtím byla u plochého stehu, nechala jsem svůj tesafilm prostě tam, kde byl, totiž tady u pravé jehly a nastavila jsem jen své oba smyčkovače na rolovaný lem. To znamená, že jsem nastavila tuhle perlovou stuhu a to je samozřejmě vidět i tady dole, protože tady máme prostě něco jako cikcak. Pokud chceš něco takového udělat a chceš, aby tvoje perlová stuha skutečně takhle úplně visela dolů, pak musíš dát na jehlu trochu napětí. Líbilo se mi to, ale nelíbilo se mi to dostatečně. Teď bych s tebou chtěla tady přišít flitrovou stuhu jako zakončení na žerzej, a to tak, aby to bylo zvlněné. To znamená, nasadíš pravou jehlu. Pak nastavíš stroj, přesně tak, jako mám teď tady já. Nicméně na pravé jehle nemám žádné napětí. Jazyček pro šířku stehu zatáhneš zpátky a chceme přesně dělat rolovaný lem. A tvoje nastavení tady na straně jsou diferenciál na 0, 7, aby se to všechno pěkně roztáhlo, ale přesto ještě táhneme za ten ehm, za ten žerzej. Pak jsem nastavila hodně dlouhý steh. Nejpozději tam si všimneš, že už vůbec nejsme v konvencích, protože sice šijeme rolovaný lem se zataženým jazyčkem šířky stehu, ale přesto máme dlouhý steh, protože si nechceme propíchnout náš flitter. Nůž je v každém případě vypnutý, protože ten by jinak ze spodu narážel do patky, s patkou na perly a flitry nemůžeš šít, když je nůž zapnutý. A naše šířka stehu je nastavena na rolovaný perly lem. A flitry je, že má tady takový žlábek. A tímto žlábkem můžeš nechat procházet nejrůznější stuhy. To znamená, bez ohledu na to, jestli máš flitrovou stuhu, nebo jestli máš perlovou stuhu, nasadíš na stroj, provlečeš flitrovou všechno, nebo tkaničku, nebo cokoliv jiného, všechno můžeš nechat projít touto stuhou. A podstrčíš ji pod zadní část patky a vpředu ji vložíš do svého žlábku. Pak položíš látku lícem nahoru a uděláš nejprve 1-2 opatrné stehy.
Musíš dbát na to, aby látka v každém případě tady na straně Plán lícovala prvních spadkou. 2-3 opatrných stehů je, že chceš svou látku zachytit nitěmi. Tak. Teď jsme uvnitř. Teď je látka spojena s perlovou stuhou. Teď vezmeš perlovou stuhu vzadu a já mám teď látku tady mezi oběma prsty. A mezi oběma prsty nechávám flitrovou stuhu procházet. Teď se sem trochu přiblížím a natáhnu si žerzej takhle dlouhý, položím ho dolů a musíš přijít ze spodu. Důležité je, aby látku vzadu vyndával. Nesmíš trhat, ale musíš ji přijímat s trochou tahu. Taková flitrová stuha má přece vždycky dvě strany. Položíš ji samozřejmě tak, aby lícová strana koukala nahoru. Tedy tak, aby nebyl vidět tento šef, ale samozřejmě bys to mohl a udělat i dostaneme k závěru, protože čím lépe ji udržuješ čistou a čím dáš odpadní nádobku, namažeš, tím déle ti bude dělat radost. Pak odšroubuješ stehovou desku a přitom je důležité, abys odšrouboval a opravdu jen tento šroub a ne ten malý, co je vedle. A vnitřní prostor vykartáčuješ malým štětečkem. Vyndáš všechen prach. Když je prach pryč, ale opravdu až když je pryč, dáš malou kapku oleje na toto místo horního chapače. Poté můžeš stroj zavřít, odpadní nádobku zase nasadit a hned doufám, pokračovat. Doufám, že tě to bavilo a naučil a se spoustu nového. Nejen o svém stroji, ale možná i o šití samotném. Na facebookové stránce Curly vždycky ráda ukazuje jiné techniky, nové způsoby zpracování, jiné nitě a nějak všechno kolem overlocku. Také na domovské stránce v blogu se vždycky dozvíš nějaké novinky. A pokud chceš být vždycky úplně v popředí, pak bych se moc potěšila, kdybys odebíral. A newsletter Dámu s novinami najdeš vpředu přímo na úvodní stránce. Stejně tak na úvodní stránce najdeš tady nahoře kategorii freebies a pod freebies najdeš nejen občas nějaké video zdarma. Můžeš si ho za 0 € přes košík rovnou svůj video účet najdeš zde pod mým Curly. Svá videa samozřejmě pod kategorií videotéka nebo moje videa. A výhoda videí, která jsou zde, je, že můžeš skákat z kapitoly na kapitolu a nemusíš vždycky prolistovat celé video, když potřebuješ určité téma. Jednoduše klikneš na téma a ve videu se dostaneš přesně tam, co tě právě teď zajímá. Nyní mi zbývá jen poděkovat, a to 2krát. Jednou Stoff und Liebe, kteří nás laskavě pro toto video otevřeně vybavili. A já osobně také děkuji firmě Gritzner, že ve mně měli důvěru toto video zde natočit. Tobě přeji hodně zábavy při šití, ať se daří. A ano, možná se někdy zase uvidíme. Že na viděnou. Ahoj.